No, dnes jsme tady v dobré náladě, není se čemu divit, protože je tu společně s námi nejen naše kolegyně, Bára Nesvadbová, ale taky spisovatelka. Nebo obráceně spíš, viď? Nejen spisovatelka, ale taky naše kolegyně. Ahoj. Hezký den, ahoj. Ahoj, ahoj, Baru, jak funguješ takhle po ránu? Nějaký startovač používáš? Já se snažím po ránu nefungovat, jo. Protože lidé, co píší, tak většinou píší v noci. Snad krom Michala Vývega, který má ten zicfle, že ráno vstane a píše 4 hodiny, tak já jsem typicky noční člověk a vzpomínám si, když Bibiánka šla do druhé třídy a my bydlíme za Prahou a já jsem si uvědomila, přišel říjen, ani listopadu jsem nedočkala, přišel říjen a tam tak sedím a stávám, že musela jsem v těch 5:30, abych vyvenčila psy a dovezla jí do té školy. A teď mi to došlo, jsem si říkala, Kristovanoho, takhle budu teďka stávat třeba 15 let, úplně se mi udělalo zle. Ale takže se snažím nemuset stávat třeba před 8. Jo. Přijeli jste někdy pozdě do školy? No jasný. Mámka zaspala. No jasný, že přijeli. Ale já musím říct, že tam je kruciální minutovník, protože Strakonická, kdokoliv po ní jezdí, jasně, tak si myslím, že přesně ví, že když vyjedete do školy za 7:10, tak jste v klídku, dáte si ještě někde kafe. Za 5 už to trochu skřípe. A když vyjedete v 7:04, tak jste v háji. Takže když se ti přetrhne tkanička nebo něco, konec, jo? Prostě. No to stačí, že ti kočka vběhne do domu, schová se za knihovnou a ty si říkáš, tak co je mi prostě důležitější, počúraná taška nebo škola? Takže jedem. Bára Nesvadbová spolu s námi dnes na Frekvenci 1. Dnes se za námi na Frekvenci 1 zastavila spisovatelka Bára Nesvadbová. Pojďme si dát pár rychlých otázek takhle v úvodu. Knížka pro tebe raději papírová nebo čtečka nebo audiokniha? Papírová, vždycky papír. A myslím si, že je tam úplně jiný. Já i píšu rukou často a jsem přesvědčena, že tam je úplně jiné neurosignální vnímání. Prostě ten papír. A je to i dokázané, že si jinak pamatuješ věci, co jsi kdy přečet, jinak vnímáš věty. Spousta lidí nedá na čtečku dopustit a berou si ji na dovolenou. Teď jsem zrovna mluvila s Jitkou a Cyrilem Hešlovými, teda Jitka jsme než ten slova, ale manželé jsou. A ti si kupují dvoje knihy. Kupují papírovou, kterou mají doma, a pak si kupují knížku jako do čtečky, kterou si berou sebou na dovolenou. Tak pojďme dál v těch otázkách. Když někam s kamarádkou na jídlo, tak co si vybereš? Snídaně, oběd a nebo večeři? Vždycky můj kamarád Milan říká, že je velmi výhodný mě pozvat do restaurace. Ale večeři asi, no já přes den nejím. Mě to nebaví, mě by to uspávalo. Aha, takže si nepodlehla teďka té módě těch brančů? Vůbec, jo, šmankote. Ne, vůbec. Ale měla jsem takový plán, protože v jedné pražské kavárně mají vejce do skla s parmazánem a s černým chlebem. Já na ně koukám už třeba 15 let, možná díl, tak jsem si říkala, že prostě si je dám, až mi bude 40, jo, až tak jako rezignuju kapičku. Ono to nevyšlo, to pořád posouvám. Každopádně ještě jsem ty vejce neochutnala, ale jednou se to stane. První práce. Moje první práce? Moje první práce byla, já jsem utekla z filozofické fakulty a našla jsem si inzerát v novinách, když rodiče odjeli na dovolenou v restauraci a šla jsem dělat hostesku. Takže jsem zvedala telefon a říkala jsem, dobrý den, tady je Barbara, restaurace Parnas, co si přejete? A snažila jsem se být co nejvlídnější a pak jsem uváděla ty lidi ke stolu. Byla to obrovská škola života. Mám z té doby spoustu kamarádů a hlavně majitele té restaurace, který je jeden z největších českých filantropů, jmenuje se Sanjeev Suri, je z New Delhi, postavil tady cateringovou společnost a podporuje Lékaře bez hranic, UNICEF a taky Beach Charity, kterou vedu s Pavlínkou Soutkovou a je to jeden z mých nejlepších přátel. No závěrečná rychlá otázka. Měla jsi někdy tmavé vlasy? No, tak já jsem se s hnědými vlasama narodila. A jednou jsem měla ve třetíku na gymplu mahagonově zrzavý, to bylo příšerný. Pak jsem měla někdy takovou tu tmavou blond. Hodně dlouhou dobu jsem nosila melír a vzpomínám si, že jsem si koupila takovou černou mikádovou postelovou paruku, takovou tu ala Moulin Rouge, Moulin Rouge. Ale jinak jako černý by se mi vlastně líbily. No tak. Příště. Tak příště, aby jsme tě poznali. Bára Nesvadbová spolu s námi dnes na Frekvenci 1. Spisovatelka Bára Nesvadbová je tady dnes s námi. Dnes tak trochu taky na téma bestiář. Ty jsi napsala knížku, tak ano. Přišel film ano. A teď divadlo. Ty, kdybys nebyla autorkou a dostala bys si na výběr jeden titul
A buď kniha, divadlo nebo film, po čem by si sáhla? Kam by si šla poprvé nebo četla by si? Tak já vždycky sáhnu první po knize. A vlastně nesmírně mrzela jsem jednou na knižním veletrhu, měla uvádět Irvinga, což je jeden z mých nejoblíbenějších autorů, i můj pes první se jmenoval Podle světu, podle Garpa. A on napsal krásnou knihu, která se jmenuje Rok vdovou. A ta kniha má, tak bych řekla, 5 pater různých příběhů a vyprávění. A na základě té knihy vznikl film, který se jmenuje Dveře v podlaze. A ta rovina je tam jedna, možná dvě. A já jsem vlastně skrz, ani ne skrz vlastní tvorbu a interpretaci mých knížek, ale hlavně skrz tenhle prožitek a to porovnání a to, že jsem vlastně toho Irvinga se na to měla ptát, tak mi došlo, že vlastně každý, i ten režisér, i ten scénárista je ve své podstatě svébytným čtenářem vaší knihy. A že nemůžete po něm chtít, aby interpretoval vaše postavy tak, jak vy jste si je vysnili, nebo jak jste si je napsali. To je už prostě jejich dílo. Jo, já jsem dlouhou dobu, a to pro mě bestiář bude jako nekonečně, jsem na to zvědavá, protože vlastně ten příběh té osudové, nešťastné první lásky dávají dohromady 55letí velcí pánové, jo. Jsem na to jako fakt zvědavá, protože jako parta Drbohlav, Štolpa, Malásek, Kopta je sice jako geniální parta a jsou takřka, ano, všichni říkají nejlepší v Praze, no ale já mě by zajímalo, jestli se dokážou jako vcítit do té 25, která se potácí světem a pláče, že jí to nevyšlo. To jako... Uvidíme, no. Půjdeš se podívat asi předpokládám. No jasně, že půjdu. A mě směřují ty krásné dívky, které hrajou ty hlavní role. Protože se mi potkala na tiskové konferenci a oni tak jako něžně říkali, no my jim třeba i říkáme, že takhle jako holky nemluvějí, víš? Bára Nesvadbová je tu dnes s námi. Frekvence 1 s vámi také po 9. hodině. Pokračujeme samozřejmě dál, tu společně s námi spisovatelka, novinářka, taky naše kolegyně Bára Nesvadbová. Kolik knížek za měsíc přečteš? No já vždycky říkám, že 4 až 5, ale tentokrát jsem se nějak překonala, protože jsem měla hrozně moc práce minulých 14 dnů, ale fakt hodně. A já moc ráda pracuju, ale už to bylo prostě privela. Takže jsem zrušila všechny, kromě Sanjeeva, ten se zrušit nenechal a přijel. Nicméně jsem zrušila veškerý program na víkend. Zakrtkovala jsem takzvaně a přečetla jsem 6 knih během toho víkendu, takže teďka mám jako kapinku rekord. Ale já čtu moc ráda, mě to prostě baví. No. Já pak neumím přestat, teď jsem v sobotu jsem četla do 4, v pátek jsem četla prvním do 3, no prostě já čtu hodně. A kolik knih za rok napíšeš? No to maximálně jednu. Jednou to byly 2, když jsem psala pohádkovou. Ono to je rozdílné, víš, ono vlastně, když píšeš, já když píšu novelu, anebo když propadnu románu, tak pak neumím dělat vůbec nic jiného, protože to je prostě čistá láska, to je jak obsese. Ale když píšu ty rozhovorové knížky, tak je to promyšlené, je to pomalejší. Jak jsem psala knihy z lékaři a s fenomenoložkou Aničkou Hogenovou, tak teďka dělám s Jitkou Čvančerovou duchovní. A to nás nekonečně baví, protože vlastně se vídáme s lidmi, kteří fakt vedou faru a mají kolem sebe farníky, mají kolem sebe skupinu lidí, z kterých se oni sami učí a přibližují jim tu cestu k Bohu. A je to nová zkušenost. Absolutně, jako moc se z toho učím i já sama, i Jitka. No. Ale je to něco jiného. No. A když jsem psala pohádkovou knížku třeba Miu a svět, tak jsem ji napsala v End Effectu asi za 14 dnů, ale ta přípravná fáze, protože tak celá kniha je o prostě světě samotným a o holčičce, která chce vymítit chudobu a zlikvidovat ostrov odpadků a zamezit tomu, aby vybírali druhy zvířat a zamezit chudobě a prostě a genderový nerovnosti a aby měli všichni právo na vzdělání a tak. A to, než jsem si k tomu dala dohromady veškerý podklady, tak to bylo 3 měsíce klidně nebo 4. Bára Nesvadbová s námi dnes na Frekvenci 1. Spisovatelka Bára Nesvadbová je tady dnes s náma. Zaregistrovali jsme správně, že se nějak začátkem roku vrátila z Afriky? Jo, byla jsem v Africe. Dovolená nebo pracovní? Na půl. Jasně. Ty už tam pracovně kdysi byla, ne? Ano, já jsem byla na misi ve Rwandě. A to bylo nekonečně poučné. To jsem byla s UNICEFem, s Pavlou Gombou. Oni vlastně od té hrozné genocidy dávají dohromady
sousedy, aby třeba šli dohromady. Já jsem s nimi fakt šla kopat nějaký tam potrubí a vytrhávat nějaký prostě věci. A oni vlastně dávají dohromady vesnice. Takže ta Rwanda je proslulá tím, že tam soused vraždil dítě souseda, jo, tak aby k sobě měli ti lidé blíž. Tak je to zvláštní cesta. Ale třeba my jsme byli nahoře nad Kigali, v inkluzivní škole, tak musím říct, že to jim jde enormně, enormně dobře. Že vlastně nevnímají rozdílnost, že my jak v rámci Be Charity spolu zaměstnáváme lidi s kombinovaným a mentálním postižením, tak často vnímáme v těch tréninkových kavárnách, že se i běžný dospělák tak jako pozastaví. A tady bylo moc hezké vnímat to absolutní přirozenost, jak děti přistupovali k někomu, kdo se třeba hůř hýbe nebo špatně vidí, nebo nevidí. Ty, když seš beru takhle v zahraničí, tak si užíváš nejvíc ty lidi, tu kulturu, nebo naopak třeba přírodu, jídlo? Nevím, já asi ráda poznávám a tak je to všechno dohromady. Ale kdybych si měla vybrat jednu činnost, tak svému šnorchl a ploutve a zmizím. Dolu ke dnu. Jsi ráda na dně? No, dle mých knih bych řekla, že možná i jo. Je nějaký národ, který ti třeba přirostl k srdci na tvých cestách? Já miluji Sri Lančany. Já vlastně jsem kdysi dávno psala seriál, tenkrát ještě pro ProSieben. To bylo moc vtipný, to byla taková práce na vejšce, kdy z nás jezdilo 5 scénáristů, 3 byli z Německa, 1 ze Švédska, já jsem byla z Čech a vlastně jsme tvořili ten příběh dohromady. Tak tam opravdu ti museli zmizet veškeré ambice a veškeré ego, protože psát s 5 lidma dohromady, to jako si tu svoji postavu neuhajíš ani omylem. Ale byla to velká zkušenost a tenkrát mi Sri Lanka enormně přirostla k srdci, pak jsem tam párkrát byla a nedávno jsem tam vzala Bibianku a tu zemi mám. Já bych tam vlastně... Tam bych s láskou mohla žít. Spisovatelka Bára Nesvadbová je společně s námi dnes na Frekvenci 1. My jsme ti lehce lustrovali Instagram. Ano, lehce, lehce, lehce. Tak jsem si tam všiml samozřejmě v tom popisku, že tam máš napsaný 1 dcera, 19 knížek, 2 filmy a 9 zvířat. Jenom to, už, no, oni, to, mi, oni ty zvířata, se mi to zmenšilo, bohužel ta smečka. No. A to je, co všechno to zahrnuje? Já jsem měla 14 zvířat. Jsou to všechno takřka nalezenci, kromě jednoho teďka. Takže a pejsci, už, jo, vesměs. Už to jsou 2 psy a zbytek jsou kočky, no. Těch projektů kolem tebe je hodně. Máš teď třeba něco před sebou, s čím jsi mohla pochlubit? Do letošní sezóny, co tě čeká? Já jsem teďka donacvičila věc, kterou mám ze srdce ráda a je to představení ve Viole. Ono je tedy bohužel teďka vyprodané, ale zase se vyhlásí nové a jsou to, protože Viola je malička, jo, tak tam se moc lidí nevejde. Ale já jsem měla tu čest pracovat se šanzonýrkou Lenkou Novou a s geniálním klavíristou Ivo Kahánkem a dali jsme dohromady takové pásmo. Nacvičovali jsme to nekecá, 1,5 měsíce, každý den 6 hodin. Ale je to večer, kdy lidé se smějou a pláčou a vrací se do různých situací vlastního života. A my ho máme moc teda rádi. Fakt, jako jestli přijdete, tak vás tam moc ráda uvidím v tom publiku. To je to, jak jsi tam psala, že jsi nikdy nebyla tak nervózní? Ano, jo. Ano. Já se moc ráda učím a tohle byla pro mě teda velká škola života. Myslím, že ještě bude. Na divadelní prkna taky míří Bestiář, premiéra 3. dubna v divadle U hasičů. Z toho seš nervózní? Ani ne. To je tak jako kdybych... Ale já si myslím, že Bestiář to už není ani jako kniha na vysoké škole, kterou bych měla někam doprovázet. Jo. To už je kniha, která si sama chodí do práce. Jo, jasně. Ta už je jako úplně dospělá. Jestli si zaspí, je to její průšvih. Kolik jí je už vlastně ty knižce? No, ta je teda pěkně stará, to ti povím. Tak je starší než Bí, že? Takže, no, podle mě Bestiář se prodává už třeba 25 let. To je bizár, co? A on byl jednou nejpůjčovanější knížkou v knihovnách. No, to je, jako na té televizi si běží jak taková smyčka. Každou chvíli někdo napíše, třeba týka kamarádka má roztrhaný vazy a říkala, hele, zase už běží Bestiář, tak ti nevím, co mám dělat. No tak jo, Baru, moc díky, jestli jsi udělala čas. Já děkuji za pozvání. Já vás vždycky ráda vidím. Bára Nesvadbová byla spolu s námi dnes na Frekvenci 1. Naslyšenou, krásný den.
Frekvence 1.